Ahoj všichni, vítám vás u 7. části mého let's play na hru, kde jsem středoční období a jak vidíte, rodinka nám stojí před barákem a je to z toho důvodu, že jsem je vystěhovala, jak jste mi někdo poradil, myslím si, že to byl Adík, mi poradil, ať vystěhuju rodinku celou pryč a znovu ji nastěhuji a že by to mělo pomoct k tomu, aby zpátky Stefan chodil správně. A jak vidíte teďkonc názorně, Stefan opravdu chodí už normálně, takže není retard, je vyléčený, má nové nohy. A já se budu snažit hrát, nevím, jestli se mi to bude lagovat nebo ne, a ve finále, když vidím, jak se to laguje jiným... Oh shit, what the fuck. Co ona má? Pravděpodobně s tím vystěhováním přišla o nějakou příležitost, já to odškrtnu. Určitě si chytne nějakou novou. No a jak vidím, že se to seká prostě skoro všem a mě docela relativně dobře to chodí, tak jsem se rozhodla natočit aspoň 7. část, uvidím, jak se mi to bude lagovat. Většinou se mi to laguje prostě jenom, když je bouřka nebo jsou kroupy a laguje se mi to tak, že se mi to na, já nevím, zhruba 15 sekund sekne a hra prostě nefunguje, tak když se mi to takhle bude sekat, tak uvidíme, co dál, nevím. OK, tak jdeme na to. Tak, někdo by mohl udělat jídlo. What the fuck, já jsem se lekla. Sníme se zbytky, podzimní salát. Pro koho přijelo auto? AJ jede do práce. Holy shit. Dva dny do podzimu, se těším na podzim, na Halloween. A ta. Chci, aby pak jste... Počkat, oni pojedou do... Oni pojedou do školy. Každopádně chci, aby pak Stefan jel navštívit rodinu, kde bydlí Lila, Michael a Lisbeth. A aby se seznámil s Kate, protože je to teenagerka a je pretty damn it awesome. She's hot, totally. Tak. Tady si taky půjde dát jídlo. Což je taková rodinná snídaně. Proč to obchází? Co chce? Získat hrací stůl. Nemáme money. Oh, ona se chce naučit dovednost jezdectví, nevím, jestli jí to splním. A co mě napadlo je, že ona by si mohla trošičku pošéfovat ten profil online. Upraví si ho. Proč ne? Tak ječi se chová jako magor. Ne, tak proč by nemohla mít online seznamku? Když jí budou chodit dárky? Neberu to jako podvod. OK. Tak, jak jsou na tom s úkolama? Hotovo? Great. A ona taky hotovo. A proč má salát v tom v inventáři? Shit! Nemohla si počkat? Tak, co ona tady má? Charismatická ocelový močák. To nevím, jestli by si tam měla dávat do profilu. Oh, she's cute. Pečující, statečná, oči fotografky. Já si myslím, že jí dáme pryč ten ocelový močák. Proč to tam vůbec má? Takhle to chcem. OK. A oblíbený věci necháme to takhle. Prostorově náročný? Jak prostorově náročný? Jak prostorově, jak náročný? Cs. OK. Tak jo, necháme to takhle uložit, profil dáme. A to. Co to má? Síru? What the fuck? To je ta kytka. A... Zkusíme s Elizabeth navštívit teda tuhle domácnost. Devon. AJ pracuje. Kilko. Uklidit. Nebo se budeš mít průšvihy. Zase stříčku můžeš taky. Hodnej. Co dělá ona? Nemusíš mít, když to má brácha. Tak a jedeme. K Devonovým. Jo.
Jinak, jak si můžete všimnout, jak jsem zasekla měsíc na první čtvrti, aby se mi neobjevovali zombíci při úplňku. I hate that. Totally. Tak, co je, Ejovi? On má hlad, tak spíš najíst. Zajděte někam se členy štábu. Tak, a teď tady, tady je masakr. Když se na to všechno načte. Cutie. Já bych ho chtěla. Můžu nám ho dát? Tohohle malýho? Spirita. Tak, zkusíme se přátelsky nějak seznámit s Lisbeth. Pozdravíme jí. Hele, jas. A jak vidíte, tak jsem jí změnila účest. A tohle už je Kate Devon. Ticho. Tady je zácpa vyloženě. Hej, děcka do škol. Koníci, běžte si hrát na to, na zahradu. Je to divný se na to koukat. Protože... Ne, elixíry ne. Ne, žádný nadpřirozeno. Oni jsou divný. Je to divný se na to koukat s odstupem na tu rodinu, protože si ji vůbec nepamatuju. Jen tak matně. Oh, co to je za kočku? Shayla. Adoptovat koně, to bych chtěla. Nar nubia kama di plakwani eskiu. Tip tip. Zambo che. A tady vidíte Lilu? Zobe zikfu tak. Kamush. Falki nepstalo rugiash. Rugiash? Rugiash? Google. Jaké to je? Girk, je pak. Tak a zkusme si pak vyblejsknout. What the fuck? Čilabaka. Nuf. Naglavaš. Ušta. Ní. A Michael. Fuj, to se dělá, kdo to byl? Shayla. Já bych chtěla vyfotit jednorožce. Možná, že ho chytnu. Cheese. We've got her. Fine. A je pozvaná domů, že bych to takhle trošičku... Ne, není asi. It sucks, really. Kde je štístko? Budeme ho honit? Where the fuck is he? Where the fuck is he? Tady. Pojď sem. Tak požádáme ho o pozování. Počkat. Kam zmizel? Tamhle já. Hajzlík. Sakryš! Nic nám to nenašlo. To je jedno. Tak, my budeme vědět, že jsme ho vyfotili. A jedeme zase domů, nebo ne, mohli bychom na festival možná? I don't know. A nemá efekt na náladu, ale je ohřátá. Hell yes. Takže chvilku pojedeme. Chvilku pojede na... Sem prostě. Na festival a... Čičí! Barik kočka. Co tady děláš, malá? Tady bys neměla být. Ha! Až teď teprve jí narostly chlupy. Amazing, amazing. She's cute.
A pak by mohla jít najít nějaký nový vyšetřovatelský případ. A zkusím se zúčastnit soutěže jedlíku. A tady je. A teď já se pletu vždycky. Ano, zákeřný lak. Eiffel, a to je. Eiffel je maminka a. Na zdraví, a je to pravda. A je to maminka. Oh, jak se jmenuje sakra ta druhá? Mindfuck, nevím. Varteny, yes. Come on, someone. Tady nikdo není. Nobody's here. Je tady. Spousta lidí. Kdo to je tohle? Molly. Cute. Pojďte se někdo přihlásit, je vás tady jak... Sbírat festivalové lístky chceme. Za kolik to je? Za stovku. Adoptovat koně za 2250. Hell fucking yes. Hell fucking yes. On je unavený hrozně. To mě nebav. No, každopádně hnedka ze školy pojede tady sem. Navštívit domácnost Devon. A chce, aby se seznámila s Kate. A malá Paris, ta by mohla klidně přijet na festival. Za mamí. I když ona možná jde do baletu. I don't know, maybe. Maybe she. She has to go there. A táta pojede dom. A nebo by mohl taky jet možná. Festival. Ať se to ještě užije to léto. Bude si trénovat fotbal. Ne balonky vodní. Šuš! Trénovat. Tak co? Soutěžíme? Wow. Zase to nevyhraje určitě. To vyhraje určitě ona. Taková vyzáblice. Elizabeth! Ježišmarja, to je vyrovnaný. Yes, yes, yes! Nedáš to, Molly. Yes! Hustý, ona vyhrála. OK, takže máme 20 festivalových lístků. Počkat, kdo je sbírá? Tatínek? Nope. Komu je budeme spát? Proč má ona ten... Jo, já jsem to nevyhodila. Se to vyhodí. A ta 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 ta. Tak, tatínku dejí mamince lístky, ona bude sbírat. Už má teda 30. Great, great. A... Oh shit, proč jsem to odklikla? Teď ona ještě jí. Pak bude vedle a já vím, že mi tam píšete, že je v knihovně, že jsou dva počítače a že mám hledat a tak dále. Tak já jdu hledat ten druhý. I'm not seeing anything. Jo, tady. Aha, fajn. Vyšetřovatel na bourace. Ne, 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 na bourace nechceme. Vyšetřovatel. Hledat vyšetřovatelský případ. Oh, fuck. A hrát si ve vodní aréně s prorodinnou zábavou nechceme. Du, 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 du. Okay. Dostala párky v rohlíku? Crazy. Tak je rychle dáme do ledničky. Nemusí zkazy v inventáři. A to. Má 55 už těch lístků. OK. Ona to předtím neměla přečtený. A mrkneme se na Stefna, který je už zdravý. Fyzicky, nevím, jak psychicky. No, to je fajn, že mu takhle za to
zabouchli před nosem. Co to je? Co to je za holohlavce? Proč jde z Paris domů? Jen nechceme žádnýho holohlavce domů. Hej, já nám přišla otevřít. Cool. Právě mi volal si mým jménem. Oh shit. Wolf mu budeme říkat. Vypadá to, že mu každou noc někdo nebo něco potluče palce u nohou. What the fuck? Mé případy jsou vážně čím dál podivnější. Měla bych si se Simíkem Wolf promluvit o tom, kdo by něco takového mohl dělat. Shit. Jesus. Já teďkon sleduju 7. sérii Dextra, takže jsem taková až nažavená na ty vyšetřovatelské případy. Ok. Isn't she cute? Myslím si, že to bude láska na první pohled. Zkusíme se zeptat, jestli je zadaná. Zkusíme se zeptat na její znamení. Zkusíme se jí pokusit spalit. Patem! Je na čas, aby Paris předvedla své ladné taneční figury, ale odměna je žádná, takže na píp! Paris si pojede hrát s taťkou na to. Na hřiště. Jajsp, kdo to je? Ten kluk. Přidá se. Jipi. Mami pojede vyslechnout. Vyřešte případ, ona chce vyřešit případ. Tak ok, to vyřeší určitě. Půjde vyslechnout toho Wolfa. Tak co, jsi zadaná nebo nejsi? Barzy! Mini Poli, Tanu! Bantrin! Tak co? Tak co? She's cute! Hash do zi! Was du kivo zoin? Wang de zailai? Yanda! Beto Gonish! Fin plots to come easy! Barbna! Galura? Katan! Oh shit, ona se nedala zbalit. Tak počkat, tak trošičku pomaleš na ní. Drby o celebritách zkusíme. Klepy. Povídat si. Poznat se a pak pojede domů. A my jdeme za mamí. Tady jde vyslechnout Wolfa. Hello, guy. To je mafia na první pohled. Kribalords. Steve. Krimlak. Rukama. Tak. Wolf už má dlouho podezření na jednu sousedku odvedle. Zdá se nesmyslné, že by tu sousedku každou noc popadl amok a vyrážela zabíjet. Bá, bá, bá. Amok a vyrážela rozbíjet cizí palce, ale kdo ví, měla bych si ohledně toho obvinění se Siminkou Zelda Mae promluvit. Promluvíme se s ní. Konfrontovat podezřelou. Zabíjet. OK. Jdeme se s ní promluvit. Jak je na tom Stefan? Dobře, cukruje. Jdeme za blondýnkou s kytkou ve vlasech. Hele, houba. A semínko. Auto, druhý auto. Kam jde? I'm too scared. Já se bojím, za rohem někdo je. Ne, dobrý. To je nějaká dumovka. Cheers. Tak co, zabíjíš lidem palce? Sousedka se řechtala jako hyena, která si u zubaře šlukla pořádné dávky rajského plynu. Takže fetuje. Zdá se, že jediným podezřelým je zde ve skutečnosti Wolf. Každou noc je Wolf náměstíčný a chodí na zahradu nakopávat trpaslíka. Měla bych se poptat na náměstíčnost místní nemocnice a zjistit, jestli fakta souhlasí. OK. Jdeme do nemocnice. Mrkneme na Ičea, na Paris.
Tady to vypadá vážně. Čiš. Cool. Co se bral? Jak to je za co? 25 festivalových lístků za hraní? Fotbalu? Hell yes, I love it. Už máme 80, cool. Tak a asi vezmeme malou už domů. Táta se potřebuje vysprchovat. A Stefan už je pravděpodobně doma. No, he's not. Ježišmarja, rychle, než zase budeš mít průšvih. Nech Kate na pokoji. Kolik s ní máš? Nic moc, ale to napravíme. Nechci, že on má víc. Ne, nemá. To je jeho máma. Já jsem si to spletla s tou... s Lisbeth. OK, takže pojede domů. Přesuneme se domů. Nají se. Dá si párky v rohlíku. A bude se lehnout, protože je unavený. Paris se bude vysprchovat. Nají se, vezme si salát a půjde si udělat úkol. To ona taky získala festivalové listky. Jo, jist. A táta si půjde dát taky salát, jestli tam něco zbyde. I don't know. Plašatý chlapeček pořád tady. Já ho tady nechci. Vypadně domů. Who the fuck are you? Třeba má rakovinu, nebudu se mu posmívat. O, Stefne, ty jsi zase nazlobený. Aspoň chodíš normálně, ale. Je to špinavý? Jup. Bon appétit. Podle doktorů dává teorie o náměsíčnosti docela smysl. Dokonce se jich Wolf už jednou na náměsíčnost ptal. Měla bych ho informovat, že jsem případ vyřešila. Yes. Tak, ohlásíme nálezy a ona pak pojede domů. Ty se budeš vykoupat, vysprchovat a půjdeš si lehnout. Kdo uklidí? Jesus fucking Christ. OK, vyřešen případ. Wolf nebyl vůbec překvapen, když se o své náměstíčnosti a nakopávání trpaslíka dozvěděl. Trpaslíka obalí vatou, aby kopance si... Co? Aby kopance si míkat Horton? Já si vezmu svou odměnu a pohlednu se po dalším případu. OK. Takže mamča může uklidit talíře. What the fuck was that? Ona něco spálila? Jo, tak když ta malá sedí, tak asi... Jo, bude to moc tu uklidit. Jo. Already. A zalehnout. Získává pracovní zkušenosti. That's great. Kurva řekla? What? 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 Pes! Bacha, nesežer ho? Toho malýho chlapečka z rakovinu. Počkej! Nechoď sem! Jesus fucking... Horrible. Yes, it's horrible. Jde čůrat určitě ten chlapec. Jo, ten pes se mi líbí. Je. Ten je roztomilej.
Ježiš, on se klepe, on se bojí duchu. Je to nemi sympatický. Pojď sem! Já bych ho chtěla adoptovat. Čiž oni pak jsou takový smutný. Ježiš, co to se tady... Oh my... What the... Kde jsi vzal ty vlasy? Dobrý, tady někomu očividně hrabe. Dobrý, Peres, máš slušný kámoše? Myslím si, že Stefan musí být fakt vyřízený, že ho to nezbudí. Víš, hodně toho psa. Kde kam šel? I want him. Utek. Ok, takže rozluč se s kamarádem. No, jasně. Odehnat. Nejde se s ním prostě jenom rozloučit. On už jde domů stejně asi. Ok, tak. Peres půjde na záchod a půjde spát. A je relativně ok, to si stačilo ještě udělat úkoly. A já se s vámi rozloučím. Škoda, že nepršelo nebo něco, určitě se příště uslyšíme. Mějte se úžasně, skvěle, krásně a hrajte The Sims. Ahoj!